Vítejte v lese, 560 metrů nad mořem. Denně zde jezdí lidé z Čech i z Německa. Postávají a modlí se u kapličky. O co jde? Jde o zázračný plamen kloubovka. Kloubovku doporučoval a vychvaloval i vyhlasný sušický lidový léčitel pan farář Ferda. Vydatný pramen kloubovka se nachází pod kapličkou a vyvěrá z velké hloubky. Její účinky jsou podle všeho založeny na mírné radioaktivitě. Je možné, že se kloubovka v ledamčen spodobá jáchymovským pramenům, které s úspěchem pomáhají při revmatických a jiných kloubných onemocnění. Voda vydrží několik týdnů, ba i měsíců v dobrém stavu. Znalci doporučují následující recept. Obklad namočený v léčivé vodě ponecháme působit až 30 minut na postiženém kloubu a postup opakujeme. Tekutina má otupit bolest a nasát zánět do obkladu. Voda ve formě obkladu napomáhá léčbě pohybového aparátu, ve formě pití posiluje organismus a napomáhá při vnitřních potížích. Voda je i v parném létě ledová. Jak už název napovídá, jedná se o vodu, které jsou přisuzovány léčivé účinky na pohybový aparát, především na kloubní ústroji. Zajímavý úkaz je i ten, že pokud si vodu natočíte například do petek a necháte ji i třeba půl roku stát v chladu, voda se neskazí a pořád chutná skvěle. A ještě podstatná věc, káva uvařená z této vody má dle znalců výbornou chuť. Pramen kloubovka leží v obci Kotoun. Kotoun se nachází na cestě z Nepomuka do Horažďovic zhruba 8 km. Když zastavíte v obci Kotoun, můžete jít 500 metrů lesem krásnou procházkou až k prameni na úbočí bokového vrchu ve výšce 560 metrů nad mořem. Tak to je pramen kloubovka.